Osoby v historických kostýmech, dobová hudba a tanec, ale i střelba nebo řinčení mečů. S tím vším se mohli setkat návštěvníci Hradu Pecka v sobotu 15. června. Ve 14, 16 a 18 hodin se na nádvoří odehrál příběh ze 30leté války pod taktovkou skupiny historického šermu Rego z Vrchlabí. Jenom tady ty dva, jinak je to absolutně čistý. Místa na to smrt. Pokladnu sem. Dva střelci první budou hlídat. Tématem letošního vystoupení nebo letošní bitvy je láska, takže tady na hradě Pecka bude sídlit vojenská jednotka už nějakou dobu a jeden kaprál se zamiluje do děvčete, no a potom se mu samozřejmě nechce odcházet dál do boje, do války a rád by si to své děvče vzal, jenomže jeho vojenské povinnosti ho od toho vlastně vzdalují, od této vysněné tužby a o tom to trošku bude, jak se to všechno zamotá, jestli se tady ty dva k sobě dostanou, nedostanou a tak podobně. Celkem 6 šermířských skupin předvedlo divákům své umění, odvahu, krásné kostýmy i smysl pro humor. Hrad Pecka je oblíbeným místem konání mnoha kulturních akcí. Hned v úterý 18. června zde vystoupí 2 pěvecké sbory z Nové Paky. Tradice sborového zpěvu tak bude pokračovat i přes letošní absenci harantovských slavností. Pro naši televizi Iljana Beránková. A tak náš příběh končí.